Tak, dobrý den. Já právě v tuto chvíli zdravím vás, naše diváky, ale zdravím také Hanku Sklenářovou, Hety Janáči, která je na druhé konce internetového spojení. Ahoj, Hanko, čau. Ahoj, Petře, a ahoj všichni diváci. Prosím tě, ty jsi už řadu let umístěna, ubytovaná, situovaná, nevím, jak to říct, prostě žiješ na Sri Lance. Už kolik let, prosím tě? Od roku 2002 a na Sri Lanku dolétávám již od roku 1997, kdy jsme s rodinou začali a bydleli na Maledivách. Sri Lanku máš moc ráda, spolu jsme se tam i několikrát potkali a teď se začíná o Sri Lance mluvit čím dál častěji a čím dál víc, už i v médiích, bohužel ve velmi smutných souvislostech. Já mám Sri Lanku strašně rád, o tobě vím samozřejmě, že ji máš taky moc ráda, proč jinak bys tam asi taky bydlela i se svými dětmi, se svým manželem. Takže prosím tě, pojďme zkusit vnést alespoň trošičku orientaci do toho, co se na Sri Lance děje. Kdy jsi zaznamenala, že začíná nějaký problém? Tak vlastně první silné signály byly někde kolem listopadu loňského roku a potom ještě silnější signály začaly po vlastně novém roce od ledna, kdy to začalo být poměrně dost závažné. Co se začalo dít? Začalo se dít, že vlastně s ohledem na to, že začaly docházet finance ve formě zahraniční měny, a začaly být silné výpadky elektriky, začaly docházet pohonné hmoty. Situace se začala velmi hrotit však až od března a od dubna, kdy ta situace opravdu velmi vygraduovala. Co se stalo? V podstatě, abych teda mluvila konkrétně. Jasně. Takže celá situace vlastně začala kontinuálně. Asi bychom měli vlastně vysvětlit trošku toho, jak ke všemu došlo. Sri Lanka je země, která vlastně má po celou dobu stále nějaké menší či větší problémy. Začalo to tím, že byla na Sri Lance občanská válka mezi Singálci a tamilskými tygry. A potom vlastně sledovala tsunami, což byla přírodní katastrofa. Potom se systém vlastně začal znova vyhrocovat, kdy vlastně kulminoval tamilsko-singálský problém. Potom následně se situace trochu uklidnila, nicméně vždycky nějaké menší či větší etnické problémy byly. Potom došlo vlastně v roce 2019 k teroristickým útokům, kdy opět vlastně země začala procházet velmi těžkým obdobím. A to vše vlastně vyvrcholilo pandemii COVID, což bylo vlastně velmi těžké období, kdy opět začala země vlastně velmi silně ekonomicky trpět. A to přišlo vlastně v nedostatek. Potom asi by se měla zmínit i určitá míra korupce. Nevíme, do jaké míry je podložená či nepodložená. A vlastně to vše se začalo ekonomicky velmi podepisovat na zemi. Důležité je k tomu určitě dodat to, že vlastně na Sri Lance jsem já jako návštěvník, jako turista, jako filmař, byl snad 14krát, byl jsem tam i s dětmi a s rodinou a že vlastně vždycky, a byl jsem tam i v době, kdy ještě běžela i ta občanská válka a pokud člověk nejel vyloženě do ohniska bojů, vyloženě v té severní části, tak Sri Lanka byla vždycky naprosto bezpečná, minimálně pro cizince, minimálně pro ty, kteří přijeli zvenku a vlastně já jsem tam nikdy nezažil žádný pocit ohrožení ani sebe, ani mé rodiny, když jsme tam potom byli všichni pohromadě. A to, co vídám v televizi nebo v agenturních záběrech teď, samozřejmě taky neilustruje celou zemi. To není tak, že by najednou na celé Sri Lance na každém metru byly šílené nepokoje a lidi bojovali s policií, ale jasně to ilustruje, že ta země má veliké problémy. Mluví se o spojitosti s rodinou Rajapaksu nebo rodinou Rajapaksa. Když bychom se mohli pobavit, pro mě je velmi cenný tvůj pohled jako úplně normálního člověka, který prostě žije na tom ostrově a kouká na to nějakým způsobem, čte to v novinách, vodí děti do školy, chodí na nákup a teď se ho
jako to dění těch jako velkých dějin začne dotýkat v tom úplně obyčejném každodenním životě. Tak pokud správně usuzuji já, ale to je optika z Evropy, tak rodina Rajapaksů hraje významnou roli v tom, že se jim podařilo vlastně ukončit tu dlouholetou občanskou válku a že i když to ukončení má hromadu jako diskutabilních prvků, takže vlastně oni přivedli zemi k tomu, aby ta válka konečně skončila. Je to jenom můj evropský pohled, nebo takhle nějak si o nich dříve povídali i normálně běžní synálci? Určitě a v každém případě jim také vyjádřili vlastně velikou důvěru a velikou podporu. Přestože na jednu stranu se to může jevit, že rodina a klan Rajapakšů byly úplně všude, tak je nutné si uvědomit, že vlastně byli zvoleni řádním balotem, řádním hlasováním. Nicméně opravdu oni válku ukončili, oni pomohli zemi k velkému rozvoji, umožnili vlastně rozvoj infrastruktury, školství, zdravotnictví, i v armádě přinesli systém a to se jim určitě nedá odepsat z dobré stránky. Otázka je, jestli vlastně to, co se děje teďka, je otázka toho, co si lidé myslí a věří v to, že došlo k velké korupci, nebo je to i otázka kombinace špatných rozhodnutí, nebo jestli je to i otázka toho, že neměli řadu jiných voleb, ale rozhodně bude pravda někde uprostřed jako běžný občan. Já jsem četl v různých novinách, co jsem dohledal prostě jakékoliv zdroje, že se tam potkává několik faktorů, které tedy dovedly, ať to pojmenujeme, Srí Lanku a její hospodářství před velmi nebezpečný krach. Ta země je v podstatě v bankrotu, v tuto chvíli je odkázaná na finanční pomoc a akutně potřebuje hotovost, akutně potřebuje zajistit vůbec dodávky elementárních materiálů, paliva, léků a podobně, aby se ten stát úplně celý nesesypal. Jako příčiny, co jsem dohledal, tak byly jednak právě korupce spojená s klanem Rajapakšů a s tím hlavním Rajapakšou v čele státu. Jako druhé téma jsem slyšel samozřejmě COVID a tím přerušený turismus, který Srí Lanka nezbytně potřebuje, tím zastavený tok zahraniční měny a peněz, které tam utráceli turisté. A jako třetí prvek jsem zaznamenal rozhodnutí, aby se Srí Lanka vlastně v tuto problematickou dobu stala jako organickou zemí. Zemí, kde se nebudou používat umělá hnojiva, zemí, která bude jakože pure, čistá, což způsobilo, že dramaticky šly dolů zemědělské výnosy. Vnímáš to takhle taky jako z toho běžného bezlidského kontaktu mezi lidmi? Určitě, plus si myslím, že je tam, anebo vidím několik dalších ekonomických problémů. Samozřejmě tím, že vzniklo v zemědělství veliká neúroda, organické zemědělství, tam zůstává otázkou, jestli opravdu se rozhodli dobrovolně, že půjdou organicky, nebo jestli byli donuceni k tomu a jenom lidem nebyla řeknuta plná pravda, nemáme na to, aby jsme nakoupili pesticidy a hnojiva, což už se vlastně před nějakou dobou vědělo a rozhodovalo se o tom, kam jsou peníze zahraniční měna důležitější dát, jestli je to pro nákup léků, pohonných hmot, či do toho zemědělství. Ale zemědělství vždy byla jedna z velmi důležitých segmentů pro ekonomii Srí Lanky. Takže tam je to s obezníkem. Já bych se zeptal tak, že by je přinutili okolnosti. Přinutilo by je to, že by už neměli peníze a až neměli by peníze na nákup těch pesticidů. Není to tak, že by je někdo přinutil zvenku, to jenom, abych se tohoto dotkl. To si myslím osobně ne, já si myslím a všechny vlastně takové ty, jak by se řeklo, leading zdroje vedou k tomu, že spíš opravdu došlo k naprosto tvrdému, k naprosto tvrdé realitě rozhodování. Zda budou mít lidi benzín a elektriku v elektrárnách a základní medicínu, aby mohli přežívat. A nebo zda budou mít pesticidy a zda budou mít hnojivo. Nikdo patrně nepočítal s tím, že pokud nebude hnojivo a pesticidy, že jim klesne úroda ještě v kombinaci s obrovským suchem jenom na 50% ve srovnání s minulými lety a že dojde k tomu, že vlastně toto povede až téměř k hladomoru. Takže tvůj pohled, nebo pohled
při setkávání se s místními lidmi je takový, že tedy Rajapakšové asi jeli v nějaké korupci, jakože to se tak mezi lidmi vnímá, že asi jo. Na druhou stranu, že COVID se velmi dramaticky podepsal na tom, že prostě ubývalo peněz zvenku, které Srí Lanka potřebuje, a dalším produktem toho covidového období tedy bylo to omezení nákupu umělých hnojiv, ať už to bylo nějakým možná bohumilým rozhodnutím učinit Srí Lanku organickou, anebo jednoduše výsledkem pohybem reakcí z nouze, které se jenom dalo tady to pěkné, líbivé jméno. Chápu to dobře. Já bych možná ještě k tomuto řekla, že tam bylo spousta dalších faktorů, které tu zemi přivedly tam, kam jsou. Bavíme se tady o velmi líbivé výkladní stříni Srí Lanky, což je cestovní ruch. Samozřejmě to je veliký a těžký moment a úpadek, nicméně to nebyl zdroj číslo jedna. Srí Lanka vždycky bojovala s něčím, proč ten cestovní ruch byl znemožněn, a Srí Lanka vždycky teda měla jiné zdroje. Jeden z hlavních zdrojů bylo například to, že přes milion nebo několik milionů Srí Lančanů žilo a generovalo zisk pro Srí Lanku v zahraničí. A posílalo každý měsíc miliony dolarů v zahraniční měně na účty Srí Lanky. A tyto peníze byly k dispozici k nákupu toho všeho, co Srí Lanka potřebuje. A to v době covidu. Promiň, já jsem mě přerušil. Jsem se chtěl zeptat, jestli ten tok těch peněz zvenku se přerušil, ale ty k tomu směřuješ sama. Ano, se přerušilo, protože vlastně v době covidu v roce 2020 nejenom Srí Lanka, ale spousta zemí museli vlastně dát přednost a řešit problém zdravotní a vůbec existenční svým občanům. Tudíž vlastně i v střední východ, kde většina Srí Lančanů pracovalo, byli nuceni Srí Lančany poslat domů, repatriovat. A z toho zaprvé vznikly obrovské náklady pro Srí Lanku, která musela začít vysílat na své náklady letadla a expatriovat koordinovaně lidí domů. Doma je uzavírat v hotelích nebo na vojenských bázích na karanténu 14 dní, a to také někdo teda musel financovat. A hlavně tímto se vlastně přerušil ten tok těch tisíců dolarů na každou rodinu měsíčně, která měla minimálně jednoho člena rodiny v nějaké té zemi a zasílali jim peníze domů. Takže to byl vlastně dvojnásobný hit pro Srí Lanku, že jednak je stála velké peníze expatriace nebo repatriace těchto lidí domů, plus vlastně jim zvyskly zdroje každoměsíčního příjmu milionů dolarů, které vlastně se hromadily na bankovních účtech zemí a byly k dispozici. To, že potom samozřejmě ty rodiny měnily na srílanské rupie a už žili svůj život za místní měnu, to je věc druhá, ale ty peníze byly vlastně k dispozici pro zemi, pro běžný chod a nákup toho všeho, co bylo potřeba pro tu zemi. A potom vlastně první, co bylo, tak Srí Lanka zakázala dovozy. Dovozy samozřejmě toho neesenciálního, ať to byly třeba automobily nebo něco, co země nepotřebuje, ale vlastně i toho esenciálního, a to jsme tady u toho, u těch hnojiv nebo u pesticidů, nebo spousta věcí, které byly potřeba pro výrobu něčeho, co Srí Lanka v té zemi vyráběla a co jim generovalo export, a vlastně tímto všem se zamezil export a začalo prostě spousta komplikací pro tu zemi. Tím se snížilo například to, že museli snížit svoji výrobu textilní továrny. Srí Lanka je velmi známá po spousta let, že produkovala velmi kvalitní práci a šila například pro světové značky nebo pro jiné věci, pro jiné komodity. Dále vlastně se bavíme o ano, ty jsi se chtěl zeptat, tak se vrátíme. Já jsem se chtěl zeptat, proč se zakázal ten dovoz? Čím to zdůvodňovali? Protože dovoz znamená to, že vlastně opět se musí platit zahraniční tvrdou měnou. Uhum. A to, co by se zaplatilo tvrdou měnou, je zase to, co by je limitovalo k tomu, aby dovezli to esenciální. Ať už je to vlastně pohonné hmoty,
které nejsou jenom na to, aby jsme si sedli do auta a dovezli ty děti do školy. Ale s ohledem na to, že vlastně třeba jenom 30% elektrické energie je generováno z hydroelektráren nebo či jiných přírodních recyklovatelných zdrojů. A zbytek 70% energie připadá na to, aby vlastně byla vygenerovaná buď to z dýzlu, anebo z černého uhlí. A černé uhlí tam byla jenom jedna vlastně elektrárna, ale opět muselo se platit tvrdou měnou. A tím, že vlastně docházelo k problému, začaly výpadky elektriky, výpadky k možnosti produkovat cokoliv. I když se vrátíme jenom ke krásnému, úžasnému, známému ceylonskému čaji, či k vývozu koření, nebo k vysoce kvalitnímu kaučuku, to vše vlastně potřebuje nějakou energii. Už jenom to, že se to musí odněkať dovíst, pak se to musí zpracovat, ať už je to v čajové nebo kaučukové nějaké továrně, ke všemu je potřeba elektrika. Případně zabalit, rozdistribuovat, posadit na loď, do přístavu, ke všemu je potřeba elektrická energie. To, nakolik bylo rozumné nebo nerozumné rozhodnutí zarazit dovoz opravdu jako nezbytných věcí, které pak sekundárně zastavilo to, že se ten koloběh a ten mechanismus vnitřního sílanského průmyslu v podstatě zastavil, to asi nechám na posouzení odborníky ekonomie a politiky případně. Mně se to jeví jako hloupost, ale prostě jsem obyčejný kluk, který žádný stát nikdy neřídil. To by nám asi opravdu řekl nějaký ekonom, nebo nám to třeba napíše do komentářů pod tady tohleto video. Hanko, chtěl bych se tě zeptat na tvoji zkušenost jako normálně obyvatelky Srí Lanky a mámy dětí a manželky. Jak třeba vypadalo období covidové karantény na Srí Lance? Mohli jste se nějak potkávat nebo naopak jste byli izolovaní? Jak jste se dostávali k jídlu? Jak jste se dostávali na nákup? Tak to vůbec nebylo jednoduché. Myslím si, že se to spousta lidí v Čechách absolutně nedokáže představit, protože karanténa ze začátku na Srí Lance znamenala absolutní zákaz vycházení a ten trval několik měsíců. V Čechách máme několik úžasných firem, které jsou velmi dobře zavedeny na možnost objednání jídla, ať už je to firma jakákoliv. Na Srí Lance tento systém nebyl, že by se člověk mohl přijít k nějakému portálu a objednat si, chtěla bych kilo tohodle toho, chtěla bych kilo tamhle toho. A to trvalo v podstatě několik týdnů, potažmo měsíců, než se takový systém vlastně podařilo nastavit. Takže ze začátku vlastně jezdil do ulice nákladáček a přivezl to nejzákladnější, což byla rýže, čočka, čaj, na Srí Lance velmi často používaný kokos, plus nějaké základní zeleniny, což znamenalo ve svět nějaká dýně, mrkev a podobně. Samozřejmě potom docházelo k tomu, že lidi potřebovali i vajíčka, maso, oleje, což poměrně bylo velmi obtížné, protože nebylo k dispozici vlastně zajistit si automobily, chlaďáky a podobně. Takže to trvalo v podstatě několik týdnů, než si člověk byl schopný objednat sýr, mléčné výrobky, maso. Vůbec to nebylo jednoduché. Za několik týdnů vlastně potom člověk zjistil, že došlo i mýdlo, prášek na praní, potažmo třeba i pro děti plínky, kdo měl maličké děti, nebo nějaké sunary a podobně to, co lidi potřebují. Takže ta doba byla velmi složitá. Zákaz vycházení obnášel i to, že se měl velmi striktně dodržovat a ze začátku zatýkali a dokonce i konfiskovali automobily. Samozřejmě pokud by se někdo zranil a potřeboval jet do nemocnice, tak to by kontrola na silnici pochopila a za to samozřejmě nezatkli, ale zatýkalo se ve velkém, to v každém případě a vyžadovalo se to, aby se to dodržovalo. Řekněme, po několika týdnech nebo měsících začali s propustkou a s identifikací pouštět do práce aspoň ty nejzákladnější a nejdůležitější lidi. Teď se dívám, že se nám naše vysílání trošku zadrhlo.
Uvidím, jestli se Hanka zase za chviličku objeví. Naše spojení je mezinárodní a tím pádem i ten internet vykazuje různé znaky. Tak já jsem se tady v nepálské pokaze přesunul do jiného patra hotelu, kde elektřina funguje a Wi-Fi taky. A Hanko, my prosím tě můžeme navázat. Rovna si hovořila o tom, jak drakonicky bylo dodržováno v době covidu zákaz vycházení, karanténa a podobně. A že bylo i období, kdy se třeba konfiskovali auta, pokud někdo ten zákaz porušil a vyrazil ven. Bavili jsme se o tom proto, že mě vlastně zajímalo dohledat si některé jako kořeny a začátky té situace, ve které je Sri Lanka právě v tuto chvíli, v té problematické situace v podstatě ve státním kolapsu. Jakým způsobem fungovaly školy v době covidu? Školy nefungovaly. Co se týká vlastně škol státních, tak ty byly na tom velmi špatně a děti se v podstatě téměř 2 roky nedostaly do školy. A dokonce se i po tom, když vlastně v loňském roce 2021 v říjnu začaly vlastně vyzývat, aby začali rodiče posílat děti do školy, tak rodiče velmi váhali, ať už se báli, anebo ať už vlastně začaly být pomalu problémy s dopravou do té školy. A také vlastně v té době už začaly být stávky učitelů a stávky odborů, které chtěly vlastně tu situaci ve školství řešit. Co se týkalo, ale aby bylo vlastně dosti učiněno aspoň maličko, tak státní televize začaly a nasadily vzdělávací programy, takže na státní televizi bylo několik kanálů, kde se děti mohly aspoň z domova začít učit formou doučování televizního základní předměty. Ale ta situace byla velmi těžká. Co se týká škol mezinárodních, a škol privátních, tak ti na tom byli o poznání lépe a ty ze začátku vlastně začaly aspoň nahrávat na nějaké platformy, které ty školy měly k dispozici školy a zadání, ale k systematičtějšímu vlastně vyučování došlo až vlastně v roce následném, kdy začalo formou Zoomu, alespoň v naší škole, a ve školách dalších soukromých a zahraničních vlastně k vyučování, jak se říká, face to face, učitel a ta třída. Prosím tě, ohledně ekonomiky, říkala jsi, že byl opravdu striktní zákaz vycházení, znamená to, že tedy během covidu se na Srí Lance v podstatě zastavila ekonomika, že lidi nechodili do práce, firmy nesměly fungovat, obchody byly pozavírané a všichni byli odkázáni teda jenom na tu podporu od vlády a prostě ekonomika stála? Opravdu ze začátku to bylo až tak drakonické, že ekonomika stála. A od začátku vlastně začalo to, že alespoň vlastně během několika týdnů poslali farmáře mimo Kolombu a mimo té velké konglomerace, aby se šli vlastně poskládat nebo vlastně za svojí úrodou a aby se vlastně ta země alespoň byla schopná uživit. Takže vlastně začali vydávat licence přepravním firmám, které začaly svážet vlastně z těch překladišť zemědělské produkty, aby to docházelo na nějaké centrální obchodní místa do Kolomba a do dalších velkých měst a tam odsud, aby se distribuovalo, jak jsem říkala, ze začátku do ulic, potom začaly vlastně, takže přijeli auta do ulic, zazvonilo se u baráčku a lidé si mohli vybrat balíček typu ABC podle toho, kolik bylo lidí v baráku. Potom vlastně začaly být různé internetové platformy, kde si lidi také začít objednávat, ale nicméně to objednávání bylo taky ve formě maximálně na osobu tolika tolik kusů té zeleniny, tolika tolik gramů nebo kilogramů té a té plodiny. A to bylo vlastně to první, co bylo schopné naskočit. Samozřejmě nemohla přestat fungovat infrastruktura, co se týkalo zdravotnictví,
infrastruktura z velkého mezinárodního bankovnictví a podobně. Ale jinak opravdu ano, nemohli chodit šít ženy do továren, nemohli chodit sklízet na plantáž, nemohli chodit lidi zpracovávat kaučuk a podobné další věci, které Srí Lanku živily. Ptám se na to takhle proto, že mně vlastně přijde, že je důležité uvědomit si, že tím, že skončily karantény a nastoupilo očkování, tak ten problém toho covidu není za námi. A naopak to domino, ten dominový efekt těch jednotlivých karantén, zákazů, omezení po celém světě se dává do pohybu a ještě se nezastavil. A že to asi důvodně lze právě spojovat i s tou obtížnou situací, která teďka je na Srí Lance. Hanko, kdybych se tě zeptal zase na tvůj subjektivní pohled, tvoji zkušenost, jak se ta situace řekla si od loňského listopadu začala zhoršovat z hlediska chodu země. Vypadalo to tak, že já nevím, vezla si děti do školy a najednou ti řekli, ne, dnes nám se děti nedávejte, protože to nejsou peníze. Nebo na benzinkách najednou nebylo co nabrat z té hadice. Nebo lidi přestali jezdit autama, byli zlí na ty, kteří auta měli. Jak vlastně vůbec vzniká jednak ten problém a jednak pak to napětí mezi lidmi? Tak já bych se ještě vrátila o krok zpátky k tomu očkování. Ve světě se nejprve saturovala Evropa a Amerika a na země typu Srí Lanka a jiných zemí se ze začátku vlastně vůbec v tom dělení nedostalo. Proto vlastně došlo i ke zpoždění k toho problému a k možnosti, jak vlastně začít ulevovat lidem. Samozřejmě tady bylo takové to lepší období, kdy to vypadalo, že ta vlastně epidemická situace trošičku polevuje. A jakmile se vlastně ta situace opticky zdála, že polevuje, tak se ta země zase dala do pohybu a situace se vlastně začala tím pádem okamžitě zhoršovat. Nicméně k otázce, jak to teda bylo a když už vlastně otevřeli školy, ano, dostávali jsme takové zprávy, že vlastně buď to si máme pro děti přijet dříve, případně je ani do školy neposílejte, protože začaly v té zemi velké demonstrace a tím pádem vlastně buď to teda mohlo dojít k tomu, že škola neměla elektriku nebo že se tam lidé nedostali. Nebavím se o naší škole, ale i o školách vlastně těch státních. Pokud se bavím o školách státních, tak tam došlo v rodinách té situaci tak strašně špatné, se zvýšením ceny a nedostupností pohonných hmot se spousta rodin opravdu neměla šanci do těch škol dostat a děti tam poslat. Pokud se bavím o školách těch vlastně, jak říkám, privilegovaných, kde my máme veliké štěstí, že takové školy máme a že vlastně jsme byli natolik ekonomicky silní, že jsme děti do školy mohli posílat a můžeme posílat, ale vlastně dost často docházelo k tak velkým demonstracím, že musely být uzavřeny buď to některé silnice, některé distrikty, anebo docházelo až k úplnému opět zákazu vycházení k takzvanému curfew. A samozřejmě potom vlastně opět dochází k tomu, že země stojí a že děti do školy nemohou. Jak to bylo s obchody a s benzinovými stanicemi? Tak ta situace vlastně přetrvává až do teďka. Co se týká obchodů, tak ty vlastně, pokud není zákaz vycházení, otevřený jsou, ale vlastně to zásobování je velmi špatné. Některé potraviny nebo některé vlastně produkty dostupné budou, ale řada těch vlastně produktů dostupné nebudou. A dokonce i těch základních, protože došla v zemi třeba i rýže. A co se týká rýže, tak to musí dovážet z Indie a z dalších zemí. Takže vlastně pokud rýže dojde, nebo cukr, na který je Srí Lanka hodně závislá a čaj si ráda slaví a sadí a je to pro ně zdrojem energie, tak když to dovezou, tak pak si přijdete do obchodu a máte třeba kilo nebo 3 kila na osobu nebo na jeden nákup, takže dochází vlastně k omezování a jak se říká k tomu rationing, co si lidé mohou koupit. Potom pokud dochází k dlouhodobým a velkým výpadkům elektriky,
tak často řada obchodů si nedovolí dát na své pulty jakékoliv mražené výrobky nebo výrobky, které by mohly dojít k rychlé zkáze, to znamená maso, mléčné výrobky, vajíčka. Tak těch problémů vlastně tím způsobem je poměrně dost. Co se týká benzínových pump, tak to jsou několika do nich denní fronty. A to vlastně není jenom benzín, nafta či kerosín, ale vlastně Sri Lanka nemá klasické rozvody plynu, tak jak je známe my, ale lidé vlastně recyklují lahve, já nevím, co to jsou, propanbutan nebo přesně, ale v každém případě vlastně mají plynové 20-litrové lahve, které vlastně si chodily na benzínové pumpy měnit a znovu plnit. A ty také nejsou, takže řada rodin už nemá několik měsíců na čem vařit. Navrch toho, že by vlastně si nemají šanci ani napumpovat do aut. Takže došlo i k několika incidentům, kdy lidi skolabovali nebo dokonce i zemřeli během několika denní čekání, vyčerpáním a podobně. Vím, ať už sledováním zahraničních médií, jako New York Times nebo Guardian, které o tom informovali, ale vím také díky tomu, že ty jsi mi posílala odkazy na srilanské informační weby, které byly psané v angličtině, že pak začaly velké nepokoje, bylo srocení, to snad muselo být 100 tisíc, ne-li ještě víc lidí, přímo v centru Colombap, na tom obrovském prostranství, které je mezi hotelem Goldface a někdejším parlamentem. Vím potom, že také došlo k tomu, že tehdy ještě prezident Mahinda Rajapaksa řekl, nebo vydal rozkaz, nebo schválil rozkaz, že policie a armáda smí použít ostré střelby za účelem udržení aspoň nějakého veřejného pořádku. To už jsou velmi jako dramatické kroky. V posledních dnech Rajapaksa odstoupil a vypadá to, že by se země měla posunout k nějakému klidu. Tak vlastně odstoupil premiér Rajapaksa, jenomže zůstává v prezidentském křesle jeho bratr Gotabaya Rajapaksa. Děkuji za opravu, děkuji za doplnění, ano, děkuji. Pohodě. Nicméně vlastně ty velké masové demonstrace pokračují a dokonce tam vznikly i permanentní místa, která nesou název Gota Go Home, Gotabaya Rajapaksa prezident, a lidé chtějí docílit toho, aby se vlastně ten systém změnil. Lidé nejsou v podstatě v tuto chvíli spokojení ani s náhradou za premiéra Mahindu Rajapaksa, vlastně novým premiérem Ranilem Wickramasinghe, protože tato dvě jména se tam vlastně posledních téměř 30 let stále střídají a nebyl tam nikdo jiný, takže v tuto chvíli hlavně mladá generace by ráda už viděla někoho jiného a viděli by rádi právě tu cestu dopředu, a aby je vyvedli z té krize. Nicméně Ranil Wickramasinghe přeci jenom měl i nějaké lepší napojení na zahraniční ekonomiky, takže tady je i jistá šance, že by se něco mohlo pohnout dopředu, ale stále dokud vlastně tam bude tato stará struktura z pohledu lidí ke stávkám, demonstracím a ke všemu bude vlastně docházet dál, protože jim nevěří, a došlo i k tomu, že vlastně v novém kabinetu pod vedením nového premiéra opět jenom vlastně zrecyklovali většinu starých jmén a posunuli je, jak se říká, ze židly na židle. Hanko, prosím tě, poslední téma, kterého bych se velice rád dotknul a které je teda nesmírně choulostivé, ale přijde mi, že by nebylo fér se k němu nevyjádřit. Jak jsem říkal, Sri Lanku mám velice rád a vím, že každý turista, každý cizinec, který tam přijede, je nesmírně důležitý v tom, že přiveze nějaké peníze. Na druhou stranu dovést na Sri Lanku celou rodinu na dovolenou v těchto dnech, úplně nevím, jestli bych to někomu doporučil. A to říkám opravdu s veškerou vážností a s veškerým strachem, který plyne z toho, že by se začala šířit nějaká panika, která by úplně zastavila ten turismus na Sri Lance. Prosím tě, řekni mi ty subjektivně sama za sebe. Jela bys třeba s rodinou teď na dovolenou na Sri Lanku?
téměř všichni vědí, že v cestovním ruchu máme. Teď se to zrovna nějak lá. To není teďka doba, která by byla taková, abyste si jeli užít dovolenou na Srí Lance. Je mi to velmi líto, protože je to země, která je nádherná. Ano, slyším tě, poslouchám. Slyšíme se? Ano, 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 slyším tě, povídej. Takže co se týká s čistým svědomím a s hlubokou lítostí, říkám teďka, že to není situace, kdyby si lidé dokázali na Srí Lance užít bezproblémovou dovolenou. Samozřejmě nádherné pláže, nádherné čajové plantáže, úžasné historické památky, krásná džungle s bohatou jak florou, tak faunou, tam na nás na všechny čeká a všichni věříme, že dojde k tomu, že budou lidi opět zváni. Na prvním místě je nutné vůbec říct, že Srí Lanka má naprosto pohostinné lidi, které pro vás udělají první a poslední. A zaslouží si to, aby lidé se neměli šanci na Srí Lanku co nejdřív vrátit. Ale v tuto chvíli, já říkám, je to na velkou zváženou. Když pominu to, že se luxusní hotely, i ty nejmenší butikové hotely, a to nemyslím luxusní hotely, butikové znamená to, že je to třeba jeden nebo dva pokojíčky, budou pro vás dělat první a poslední, ale musíte vzít v úvahu, že se tam nějak musíte dostat, že se můžete připlíct k nějaké té demonstraci, která vám přesekne cestu. A nedej bože, že by se vám něco stalo a vlastně byste potřebovali navštívit nějaký místní špitál či nějaké zařízení a tam už vám potom nikdo nezaručí, že dojde ke všemu tak, jak dojít má. Hanko, já ti moc děkuji za toto povídání, které jsme spolu mohli vést. Já bych určitě ještě odkázal lidi, pokud plánujete cestu na Srí Lanku, obraťte se na Asociaci cestovních kanceláří. Tam jsou konkrétně ve spojení s hotely, ve spojení s konkrétními zařízeními. Oni vám určitě budou schopni dát perfektní informace. Podívejte se samozřejmě na web Ministerstva zahraničí, případně se obraťte na Ministerstvo zahraničí. Rozhodně nechci, abychom tady šířili nějakou poplašnou zprávu. Jenom mě zkrátka přišlo, že toto téma je třeba, abychom se ho dotkli a aby pokud tam člověk jede, a já jednoznačně podporuji, je to cesta do země mírumilovných, laskavých, úžasných lidí a je to cesta do nádherné země, tak je asi důležité, abyste zvážili, jaké jsou vaše podmínky, představy a požadavky a nakolik je potom na místě budete schopni naplnit. Asi bych se nebál toho, že by tam někdo měl být přepaden, unesen, okraden, zabit. Jak říkám, já sám jsem cestoval na Srí Lanku opakovaně i v době, kdy aktuálně probíhala občanská válka a nikdy jsem nezažil, že bych se jakkoliv cítil ohrožen, ale vždycky jsem potřeboval vědět třeba, do kterých oblastí nemám jezdit a kde se pohybovat mohu. Tak myslím, že toto bych minimálně doporučil před cestou na Srí Lanku, pokud ji plánujete, abyste udělali. Protože na druhou stranu, když tam pojedete, tak vlastně pomáháte. On opravdu každý dolar, každé euro, které se do té země dostane, tak má svoji důležitou roli. Hanko, děkuji ti moc. Přeji tobě i celé tvé rodině, abyste byli zdraví. Ahoj. Já taky a doufám, že spousta lidí na Srí Lanku bude chtít a mít šanci se co nejdřív podívat. Děkuji, Petře, a zdravím všechny. Hezký den. Díky, že jste poslouchali až do konce, těším se na další setkání u dalších materiálů. Díky za like nebo odběr, anebo ještě více díky za podporu posláním dobrovolné vstupenky, anebo předplatným na www.patreon.com/Petr Horký. Mějte se krásně, těším se příště.